Dobrý večer nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je vojenský analytik a komentátor pan Martin Koller. Já volám pana Martina Kollera, zdali už se vrátil a jsme na příjmu. Ano, jsme na příjmu. Takže já vám přeji dobrý večer, pane Kollere, jako ostatně pokaždé. Ano, dobrý večer všem. My jsme se posledně bavili o tom, že už vás nechtějí tisknout na parlamentních listech skutku demokratický přístup. Tak já bych jenom připomenul posluchačům, že veškeré vaše materiály mohou najít na našich stránkách. Napravo je tam takový oddíl, kde se všechny články Martina Kollera objeví okamžitě, jak nám přijdou. Takže tam se můžete přečíst. To je jenom na upozornění. A teď, pane Kollere, co říkáte na návštěvu toho Tajterlika Vystrčila nad Tchaj-wanu? Jak on si vzpomněl, nebo mu to někdo poradil, že když byl John Fitzgerald Kennedy v Berlíně, tak aby podpořil poválečné Německo, tak tam řekl onu slavnou větu Ich bin ein Berliner. A on toho teďka tam při tom projevu nějakému, přičemž ještě byl směšný, že mu spadnul papír a hledal to tam jak šotouš, tak on tam řekl, já jsem Tchaj-wanec. Tak co říkáte na pana Vystrčila, který jde proti zájmům České republiky, českého průmyslu a v podstatě české ekonomiky? No, tak já si dovedu představit, jak pan Vystrčil, který patrně není schopen mluvit z hlavy a údajně nezná ani slovo anglicky, což je úžasné tedy, vystrkuje při hledání papíru zadek na svoje tchajvanské přátele. Muselo by to povzbuzující. Ale o to nejde, jako přejme mu to. Ale vtip je v tom, že Berlíner je Berlíňák, to je obyvatel města. Ano. Ale jestliže někdo řekne, že je Tchaj-wanec, tak je to občan státu. Přesně tak. A to je z právního hlediska obrovský rozdíl a pan Vystrčil by si teda měl požádat o vízum, aby se mohl vrátit zpátky do České republiky a jako cizinec by rozhodně neměl být šéfem senátu. K tomu není co dodat. Já bych řekl, že už to, co předvedl, ukazuje jeho úroveň a jeho rozhled, že jo, pan Vystrčil byl do nedávna totální politická nula, nikdo ho neznal. No tak se úspěšně zviditelnil nejdřív tím, že se zařečnil kolem toho slavného Ricinového show dvou ruských diplomatů, kde ze sebe teda udělal totálního pitomce. Tím bych začal, no a dále se tedy zviditelňuje zuřivým bojem proti Číně. Já bych řekl, že pan Vystrčil bez velké nadsázky je asi něco takového jako starosta Řeporí, Pešinský, samozvaný profesor Kohout, doufám, že tedy nebude podle jeho vzoru někde masturbovat na veřejnosti, nebo minář, který organizuje těch milion chvilek za školu a podobně, prostě obyčejný politický aktivismus, šaškárna, snaha se zviditelnit, snaha se zavděčit cizáckým zájmům, bez ohledu na zájmy obyvatel této země. Já bych řekl, že prostě pan Vystrčil je bohužel typický produkt vedení nové ODS po té, co tamtud odešla vůdčí osobnost Václav Klaus, takže od té doby ODS jenom klesá, klesá, stává se z ní aktivistická strana posluhující cizáckým zájmům. Navíc bych řekl, že se si tady hrají na opozici a přitom v podstatě nahrávají Babišovi, takže to je skutečně přehlídka neskutečné ubohosti. Ale to je pravda, vemte si, o kom je teď v současné době z ODS, když už se na to narazilo, jaké je mediální prostor těm, co se dává, teda mediální prostor, jaká je jejich úroveň. Pan Vystrčil, já ho okamžitě, jak jsem ho poprvé uviděl, tak jsem říkal, to je Tajterlik, jak Pepek vyskoč ze Švejka. Pan Fiala, to je neskutečný, potom je slyšet starosta z Řepory, ten je opravdu zralej na chocholouška, ale i další. Pane Kollere, kam to spěje česká politická pravicová scéna, když jejich představitelé, aspoň se tak hlásí, že jsou pravicoví, tak jsou takovýhle šotouši?
takhle výraz šotouše by poměrně neznámý, ale já bych... U nás se tak říkal. Já bych použil zase jiný výraz moušlové, jo. To zase neznáte. Nevznám. Ale jako je to ukázka toho, že nejsme samostatný stát, že jsme ubohá kolonie, protože ty vládnoucí politické strany, které tady působí od roku 1990, což je nejdéle, tady vládly KDU, ČSL, ODS, TOP 09 a socialisti, no tak kam to dopracovali za 30 let? 70% našeho průmyslu a dolů patří cizákům. Češi jsou bílí negři v cizích fabrikách. Věčná chudoba, podlézání. Pijeme japonské, plzeňské pivo, pijeme francouzskou pitnou vodu v Praze, jezdíme v německých autech značky Škoda, v korejských autech Hyundai, které vyrábějí levné české pracovní síly. Indové tady vesele tavili železo a ocel na Ostravsku, my jsme totální žebrota. To je výsledek 30 let vlády takových Vystrčilů. Hmm. To je katastrofa, kam jsme to dotáhli. A bude to ještě horší, protože teď, představte si, v době toho šílenství koronáčového, to nic jiného než humbuk není, tak no. Teď vylezl zase nějaký německý politik s tím, a nebyl, myslím, že to nebyl Heiko Maas, někdo jiný, že se musí utužovat zelený úděl a znova se musí ty rebelující východní státy dostat do latě, jakoby. To znamená, oni nám chtějí sem diktovat, kolik nám sem hodějí těch migrantů a my budeme muset... To není držet... zelený úděl, pro boha. No ne, migranti, to je černý úděl. Zelený úděl plus migranti, takhle, jo? Zelený úděl plus migranti. No, tak ten zelený úděl, to už je jenom otázka času, kdy to Evropská unie nevydejchá, protože jestli si šílenci v Německu myslí, že 300 asi kolik 50 milionů Evropanů, pardon, spasí miliardy občanů světa svým zeleným blbnutím, tak jsou úplně, úplně mimo. To je první věc. Evropská unie tím zlikviduje svoji konkurenceschopnost. Jako zelená je samozřejmě úžasná, ale jenom, že ono to není o ochraně přírody, ale zase jenom o kšeftu a zlodějině. Oni napadají Čínu a přitom ta čínská zrcadla vidíte na každém baráku. Jo? Takže to je typická ukázka. Nadávají Číňanům a přitom od nich nakupujou. To je tak ubohá komedie, že se na to nedá koukat. Jo? Zlikvidovali tady český spotřební průmysl a dneska od ponožek až po mobily dovážíme všecko z Číny. Já jsem zvědav, kdyby Číňani zastavili dovoz k nám. Mimochodem je to náš druhý největší vůbec partner obchodní hned za Německem, jo, tak kdyby zastavili dovoz k nám a zakázali dovážet k nám svoji produkci, tak jsme tady vyřízení a na hromadě, kde by jsme to asi vzali. A víte, co je největší sranda, když to tak musím říct? Zelený úděl a prosazuje obnovitelné zdroje energie. Odkud pak asi jsou ty tisíce těch fotovoltaistických panelů po našich kloukách, jo? No to jsem říkal, to je přesně o tom. To je přesně o tom. Že všechna ta zrcadla, co jsou na barácích, jsou čínské výroby a přitom vynadáváme Číňanům, jak jsou špatný, jak je nemáme rádi. Ale říkám, to není jenom o těch zrcátkách, to můžeme začít u těch ponožek, který prodávají Vietnamci, ale vyráběný jsou v Číně a skončíme u těch mobilů za 30 tisíc, který jsou taky vyráběný v Číně, jo. A to je jedno s druhým, my jsme na Číně totálně závislí a kdyby opravdu Číňani se s námi přestali bavit, tak jsme úplně vedle. A žádný Tchajvan je nenahradí. Naše obchodní výměna s Tchajvanem je 20x nižší než obchodní výměna s Čínou. Má jinou strukturu. A Tchajvan není schopný nám Čínu v žádném případě nahradit. Takže... To. Za druhé, já bych připomněl, že s Tchajvanem máme normální diplomatické vztahy od roku 1991, to znamená pomalu 30 let a Vystrčil tam letí pomalu jak Kryštof Kolumbus, který má zachránit naši ekonomiku tím, že objevil Tchajvan, to je naprostá blbost.
Já si nespomínám, že by Čína nějak protestovala proti tomu, že tady je obchodní kancelář a kulturní tchajvanská a naše na Tchajvanu, což je dané tím, že Tchajvan není členskou zemí OSN a tudíž nemůže mít normální zastoupení. Hmm. Bych jenom jako detail doplnil. Navíc já jsem si teď jenom přečetl, jenom pro zajímavost. Nejrozvinutější stát Spojených států, Kalifornie, která má HDP mimo jiné mnohem větší, jenom Kalifornie, než Francie nebo Německo, má 3,2 bilionu dolarů HDP. Přešla na zelený úděl, zrušila tam elektrárny. A teď mají blackout. Mají blackout, protože tam už delší dobu je bedro, nefouká a je přitom zataženo. Takže oni to řeší tím, že vypínají jim proud a řeší to tím, že ho dovážejí z ostatních států, kde je ještě paráda, ty elektrárny mají. Vypínají proud a mají tam v každém domě a v každém bytě elektricky poháněnou klimatizaci. Ano. To musí být úžasný. A tohle to čeká, já jsem to četl od nějakého amerického novináře, tohle to čeká, prosím, Evropu. Evropu ne, hlavně Německo. My ještě jsme schopní se jakž takž udržet, ale Německo padne na s prominutím na rypák ve chvíli, kdy přestane dostávat elektriku z Francie a z Polska. A on nás taky bere. No, ale to už jenom nárazově, my zase bereme od nich. My tady neustále rozvíjíme montovny, které sežerou vlastně celou naši produkci, proto máme tu elektřinu tak příšerně drahou. To je jedna z věcí, o kterou by se měli naši politici starat, aby jsme neměli nejdražší elektřinu v Evropě. Ano, máme. Jenom proto, že živíme Němce a živíme kde jakou zlodějinu. Co říkáte, pane Kollere, vracím se k panu Vystrčilovi, protože to bylo něco úžasného. Já jsem nestačil zírat a já jsem si říkal, teďka, když ta naše televize česká se nedá poslouchat, tak by to měli dávat jako jak byli ten seriál o těch komicích světa. On, představte si, že on tam si česká stěžoval. Soda. No, on si tam stěžoval. Co na to říkáte? Na to, že tam jede o nevůli našeho pana prezidenta, kterému se to nelíbilo. Tak tomu se to nelíbilo naprosto logicky, protože náš pan prezident je ekonom a myslí na to, aby ten náš stát nějakým způsobem mohl fungovat. Zatímco Vystrčilovi jde jenom o to, aby se předváděl jako šašek v cizích službách a poté dostal nějaké koryto v Bruselu nebo v bance. Nějaké nadnárodní. Já bych tady připomněl tu slavnou akci Pilipa a Bubeníka, kteří přijeli na Kubu. Ano. A předvedli tam šaškárnu na téma boj za lidská práva Kubánců. Neuspěli, skončili v kriminále. Nakonec mám dojem, že je zachraňoval někdo z komunistické strany, aby tam nezesmrádli do stáří. No a Pilip pak za to dostal, že jo, koryto v nadnárodní bance nějaké nebo v něčem nějakém finančním čemsi, kde si žije jako král dodnes. Jo. Takže já počítám, že Vystrčilovi jde o to též vytvářet tady jakousi mediální útočnou vlnu proti Číně a čeká, že za to dostane bohatě zaplaceno a je mi úplně jedno, že naše republika na to platí. Víte, mě třeba zarazilo, jak si může muze dovolit. On druhý nejvyšší ústavní činitel, k tomu se ještě vrátíme. Já bych řekl, že ostuda našeho státu no, je, ano. Že takováto figura je druhý nejvyšší právě. Ústavní činitel. Právě, ale že si může zdovolí osočovat hlavu státu, že se tam jede a on si to tak nepřál. On ho neosočil, on řekl pravdu, jako na to může být Zeman hrdý. Já vím, ale oni to tam přivítali potleskem, jak je ten náš prezident špatný. Který? Kdo to přivítal potleskem? No, ty poslanci. Ano jo, no tak se nedivte, když se podívejte, co sedí za lidi v našem parlamentu, teda přesně řečeno ve sněmovně, když to je přehlídka ubohosti. Dneska máte problém tam najít člověka, který neposluhuje cizák. No a teďka, co říkáte, ale sněmovna, tam aspoň občas něco, ale co ten senát? No tak senát je drahá a zbytečná instituce, která vůbec neměla vzniknout a která by měla být zrušena. Já, když jsem šel v roce 2016 do senátních voleb, tak jsem jako součást programu měl třífázovou likvidaci senátu. To znamená, že v dalších volbách už by volby do senátu nebyly, tím by se snížila
počet senátorů o třetinu, v dalších volbách opět, zase o třetinu a za 6 let by senát přestal existovat. A nestálo by to nic. Jistě, nemuseli bychom vyhazovat prachy na darmošlapy, kteří nejsou úplně k ničemu, případně jako vystrčili ještě škodí. Pane Kolere, senát vzniknul, samozřejmě se dával dohromady před rozpadem republiky, jenom proto, aby poslanci sněmovny, sněmovny národů, teda takhle, české národní, sněmovny, no, aby se umístili někam. Nadbyteční političtí tak, korytáři, tak, což tak platí dodnes. A platí to dodnes. Teďka se vás zeptám, tehdy to odůvodňovali jako pojistka demokracie, kdyby přišla ústavní krize, to znamená sněmovna by přestala fungovat, já nevím, třeba by nedostala vláda důvěru, nebo by se jí vyslovila nedůvěra, takže převezme její roli senát. Naprostá blbost. Tohle se v řadě zemí řeší úřednickou vládou a nepotřebuje k tomu být žádné stádo povalečů za těžké peníze. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste někdy zažil, že by senát tuto roli převzal. Já teda ne. No, on by to zaprvé nemohl převzít, protože úroveň těch lidí je taková, že by nezvládli nějaké skutečně kvalitní řešení, pracovních problémů. Za druhé, podle mého názoru je to celé nesmysl. Jako senát můžou mít Spojené státy, které mají přes 300 milionů obyvatel, takže si to mohou dovolit, ale u nás je senát zbytečná drahá záležitost, sinekura pro zbytečné politiky, povaleče a slouhy cizáků. Tak, naprostý souhlas. A ještě vám řeknu jednu věc. Zatímco hlavu státu prezidenta Zemana volilo asi 2,75 milionu lidí, tak plus minus, tak senátor Vystrčil byl zvolen o něco málo, jak 8 000 lidmi. Sakra, no, to je mandát, že jo? Tento člověk 8 000 lidí ho zvolil. Reprezentuje. A je to druhý nejvyšší. Zeptám se. A tady vidíte tu šaškárnu, jak vypadá v praxi demokracie a k čemu je dobrý senát. Právě. Jsme zase tam, kde jsme byli. Já to řeknu na rovinu. Já do senátních voleb se vůbec účastnit nebudu jako volič, protože jediný, komu bych dal hlas, je Petr Žantovský a ten bohužel na Praze 4 nekandiduje. A všechny občany této země bych vyzval, aby bojkotovali volby do senátu a dokázali, že je to zbytečná a drahá organizace. A to je ta chyba. Protože jestli nakonec ten senát bude volit 1% lidí, tak nebude mít žádný mandát. Ale podle naší legislativy, já říkám přesně opak, podle naší legislativy, kdyby senátora přišel zvolit jeden jediný člověk, on sám, nikdo jiný, tak podle současné legislativy, kde nejsou stanovená podmíněná kvóra, je zvolen jedním hlasem. Ano, to jsme přesně u toho, jak máme s prominutím blbou demokracii. Máme. Já jsem toho názoru, že tady jsme stále u stejného problému, celonárodní referendum. Vyhlásit celonárodní referendum, zda má nebo nemá existovat senát, tak mají páni senátoři pokory. A budou muset jít na pracák, anebo budou žít z toho, co si nahrabali. Tak jenomže bohužel toto díky senátu a jeho složení to nejde. A protože většina lidí si říká totéž pane Koleresovi, nechodí k volbám, tak se tam dostanou ti hajzli, gauneři, jako je pan Vystrčil, jako je pan Smoljak a další, Láska a podobné individua. Podívejte se, ale pokud to referendum nevisí nakonec jenom na senátu, nakonec ona by stačila velká generální stávka, kterou kdysi zorganizoval pan Falbr, na kterého dodnes vzpomínám značením, že to byl poslední odborář, teď jsou odboráři akorát tak šašci a slouhové. Ano. Ale jako udělat jednu, dvě takovéto stávky a bude se muset senát zrušit. Jenomže to jste řekl správně, to by tam musel být skutečný šéf odboru a nesměl by to být poskok. Ano, víme oba, o kterém socialistovi mluvíme. Ano, že? Přesně tak. On by chtěl být dokonce prezidentem. No, to by byl asi takový prezident, jako Vystrčil, šéf senátu. No, já právě tvrdím jednu věc. Musí jít co nejvíc lidí k volbám do senátu a volit
ty senátory, kteří jsou, takhle já nevím, kdo bude kandidovat na té, jestli Praze 4, kdo bude kandidovat, jestli tam nebude kandidovat. Nezlobte se na mě, nebudu přece volit Piráty. No to ne. Nebo ano, pro Boha Krista. Ale tak tam bude taky kandidovat někdo za SPD. Když vidím, že jak hlasuje soudružka euromarxistka Konečná proti vlastní zemi. Ano, to taky. Ale říkám, bude tam kandidovat někdo se SPD? No to uvidíme, jestli to bude nějaká neznámá figura, tak mi taky ani nestojí za to, abych tam šel. Já nevím, já ty senátory taky moc neznám, ale říkám, je lepší volit ty lidi, kteří budou podporovat, protože pan Kubera nebo Štík řekl, že ať přijde do Senátu jakýkoliv návrh na obecné referendum, takže přes Senát to neprojde a no, od to, jsme od to, toho. A to též tvrdí pan Vystrčil a všichni ostatní senátoři. No ale to jsme u toho, takže touhle cestou to nepůjde. To chce skutečně tvrdou nátlakovou akci, generální stávku, jak za táty Falbra a donutit po senátory, aby odstoupili nebo se zhroutí republika. Uvidíme, jak se předvedou. To by muselo být... Budou týden dva vyskakovat a pak to budou muset zabalit. Pokud by se podařilo a byla by generální stávka opravdu ve všech těch montovnách, fabrikách, jo, tak by to poškodilo především ty nadnárodní korporace, jo, a ty by nadnárodní korporace... Ty by donutili senátory, aby vystřelili z toho senátu rychlostí blesku. Ale já jsem přesvědčen o tom, že takovou osobu nemáme, takže se nemůžeme na to nadít. Ale co můžeme udělat? Jít k volbám a volit tam ty kandidáty, kteří já osobně budu, já teda u nás, co jsem, tak tam se volit nebude, ale pokud bych tam volil, tak bych tam volil kandidáta SPD, protože by tam prosazoval vznik toho, nebo projití toho eventuálního referenda. To mají všichni kandidáti za SPD, tohle to mají v programu. Prosazovat projití zákona eventuálně, když to půjde sněmovnou, referenda. A to je to, co by řešilo spoustu věcí, pane Kolere. Když nepůjdou lidi, anebo tlačit na, no takhle to je ústavní zákon, takže zase bez Senátu se nehneme nikam. Stanovit nějaké povinné kvórum, jako je to u referenda, je povinné kvórum účasti. 30% oprávněných voličů. Tak tady, jak říkám, kdyby přišlo k volbám do Senátu 10 lidí, tak ten senátor je z 10 lidí nebo i se svým vlastním hlasem zvolen. Jestli tam přijde jenom 10 lidí, tak je jasný, že ty ostatní jsou proti a pak už má Senát smůlu. No ale zase oni si tam budou dělat tu svoji politiku, když se na to podívejme, 8 tisíc lidí, co to je? A no oni, nic, že jo, a to jsme u toho, ty ostatní nemají těch 8 tisíc, že jo. A ty ostatní nemají, ale tak oni, tam to je různě, tam zase byli, oni ho zvolili po Kuberovi, protože to byl ODSák, tak tam museli zvolit ODSáka, no a tenhle ten Tajterlik asi tam jinýho nemají, no, já nevím. Já se obávám, že po dobrém to nepůjde. No, já se taky obávám, že to po dobrém nepůjde, ale zkusit se to musí tou demokratickou cestou. Takže možná budeme řešit otázku Senátu, až tady přijde čínská armáda po třetí světové válce. No. To už by to... Ty to vyřeší jedním rozkazem. To už bychom nemuseli řešit vůbec nic tedy. No, ale je to naprostá realita, protože když si vemete, kam nás tlačí tíhle páni senátoři všichni do války s Ruskem a Čína si nemůže dovolit, aby se rozpadlo Rusko a měla americkou armádu na severní hranici, tak to dopadne tak, že se tady vzájemně vymlátí Evropa a Rusko a pak připochodují čínské divize a senát vyřešejí. No, ty by to vyřešili velice rychle, zvlášť po téhle zkušenosti, ale vy jste nasadil další téma. Já, co říkáte na to, že těch ohnisek se nám teďka toho potenciálního konfliktu, protože oni se snažejí, se nám rozhořelo ještě docela dost intenzivně o Arktidu. Protože jsem se někde... To není nic nového, tam se tahají už asi 20 let. Ale teďka už tam prohlásili ten boják svého nějakého generálního štábu, ať si Rusové nemyslí, že Arktidu budou okupovat, že Spojené státy mají právo a že se o to postarají. To znamená, že tam Spojené posílají... státy mají právo na určitý segment na jejich územím. To jako je tam aliaška, že jo? Ano. K tomu není co dodat.
když jim jíte a ruský car blbec prodal. Za 3 miliony dolarů. Tak, jo, takže to jako oni tam jakási práva mohou vznášet, ale ta práva jsou možná menší než práva takového Grónska nebo Islandu. Že? Tam totiž se objevilo hodně toho nerostného bohatství, hlavně jsou tam veliká ložiska plynu a ropy. No jo, ale ono je to všecko pod vodou, je tam zima, ono to nebude taková legrace, uvidíme, jak to dopadne a jako, jestli někdo je schopný bojovat fakty, jak jsou to právě Rusové. Přesně tak. Já nevím, to jste říkal jednou. A nechci vidět tu legraci, až znese nárok na Arktidu, taky Čína. No tam já mám z Číny větší strach, ne na Arktidu, ale na Sibiři, protože z Čína bezostyšně drancuje na východě Sibiře, to znamená u čínské hranice. No ale drancuje to v podstatě s ruským souhlasem, že jo. No ale teďka jedná se o to, jestli to je s ruským souhlasem. No tak to je otázka, helejte, oni spolu nějak vidět musí, protože to je manželství z rozumu. Ano. A Rusové potřebují Čínu a Číňani potřebují Rusko. Bohužel do tohohle stavu je dohnali pitomí Američani, k tomu není jako co dodat. Jako všechno, podívejte se, a co říkáte na to, že já jsem čekal, že se vyřeší nějakým rozumným způsobem otázka Turecka-Řecka, jenomže oni tomu Erdoganovi v podstatě to Řecko přinesli na stříbrném podnose a když ta jedna poslankyně řekla, že proč by se Řecko nemohlo s tím Tureckem o tu ropu a ten plyn podělit. No to jsme přesně u toho problému, že Turecko má dlouhodobou podporu z Německa. Tady si můžeme připomenout německou vojenskou misi v Turecku už někdy v roce 1870. Jo. Myslím, že to tam ved starý Schlieffen nebo starý Moltke, teď už si nejsem jistý. Ale o to stále pokračuje a to je naprostá katastrofa, no, protože Německo má ekonomické zájmy v Turecku, že jo, oni mají na krku vlastně jejich spotřební zboží, mají tam natahaných několik milionů Turků, kteří už si dneska nevydělají ani na sebe a Německo není schopno vybřednout z vlastní blbosti, když to řeknu na rovinu, že oni se udělali naprosto závislým a tím pádem to Turecko podporují, přestože Turecko prudce otočilo a dneska se z něj stává nový islámský stát. A to za prvé a za druhý, ono to Turecko už začíná v podstatě být agresivnější a agresivnější i vůči, nejenom vůči Evropské unii, tam bylo vždycky, ale vůči samotnému Německu, protože vyhrožoval Erdogan nebo varoval německé politiky před tím, aby si uvědomili, kolik Turků žije v Německé republice. No to jsme u základu problému, že jo? Protože Němci se naučili žít z cizí práce, to byla otázka Rakousko-Uherska, že jo? Kdy teda rakouští Němci vyžírali české země, vyžírali přes Maďary Slovensko, že jo? Za druhé světové války nás Němci vyžírali opět, no, po válce si tam natahali Turky jako bílé negry, nebo jak je mám nazvat, jo? No a teď zase vyžírají celou vlastně střední a východní Evropu, počínaje naší republikou. No tak jako to je obrovský problém Německa. Celý německý hospodářský zázrak je v prvním kole postavený na amerických investicích a tureckých pracovních silách a po roce 90 na tom, že naši politici nás prodali stejně jako slovenští, polští a tak maďarští Němcům. No tak tady máme výsledek. Celý německý blahobyt a životní úroveň je postavená na tom, že my jsme chudí. A musíme být chudí. No tak my nemůžeme se z toho dostat, že jo? Pokud máme takové politiky, jako je Vystrčil. Tam není jenom problém v té ekonomice, on je tady problém i v tom územním rozporcelování. Zase se znova, určitě o tom víte, rozjel ten takzvaný evropský program regionů. No to jsou euroregiony, to znamená likvidace České republiky. Oni s tím začali vlastně ve Francii, že Alsasko-Lotrinsko, které se stalo euroregionem a tím pádem přestalo být vlastně francouzským územím a stává se německou kolonií. To oni chtěli nastartovat tady už v 90. letech, ale protože lidi si stále pamatují na sudeťáky a jejich lásku k českému národu, no tak se jim to nepodařilo, ten odpor byl příliš značný, dokonce ani
totální slouha, že jo, německý Havel, to neprosadil, no tak teď počítají, že když už tady máme skoro všechny politiky slouhy, no takže se jim to podaří prosadit a zničí celou republiku. No tak oni to udělají tak, že jo, že Jižní Moravu strčejí Rakousku, což je vlastně nic jiného než východní Marka Bavorska, Jižní Čechy šoupnou Bavorsku nebo napůl Rakousku a Bavorsku, západní Čechy Bavorákům, severní Čechy Sasům, no a možná, že to natáhnou až na severní Moravu a zbyde Praha a východní Čechy, no. A teď co říkáte tomu, že jsem zase četl i Ale já bych ještě doplnil jednu věc. Oni, kdo tuhle zhovadilost a lumpárnu, která je v podstatě na nacistické úrovni, protože tehdy to vlastně fungovalo. Ano. Části republiky nebo tedy protektorátu byly dány vlastně pod správu Německa. A nejenom ty sudecké, upozorňuji. Tak si musí uvědomit jedno. Jakmile se tohle stane, tak se ti Češi okamžitě stanou menšinou a žebrotou ještě horší mezi tím německým obyvatelstvem. To je, ono to není jenom Německo. Oni už říkají, Maďaři mají takovou pořád neskutečnou touhu, i když teďka říkám, Maďarsko je, co se týče té migrace a té Evropské unie, tak řekl bych, že je na špičce toho odporu. Nicméně, no to náš nejlepší spojenec v odporu, takhle ano, bych to ano. řekl. Ale přece jenom jsou tam kruhy, které nechtějí zapomenout na svoje horní Uhry a tvrdí, tak že... Tak jistě, oni by chtěli zabrat aspoň to Jižní Slovensko, Slovensko jo, no. kde je teda velká maďarská menšina. Přesně to je tak. Fakt. To se totiž po válce nevyřešilo a to byla velká chyba. Nové zámky Komárno a tam oni by to chtěli nejradši zabrat. To je podstatně víc, to je pruh, který končí až u Košic. Jo, tak daleko až do konce. Já jsem tam byl jednou na služební cestě a strávili jsme tam příjemný večer s maďarským pěstitelem vína, s kterým jsme se domlouvali německy. Tak jste na tom byl přesně, jako já jsem služebně byl v Komárně a byl jsem tam pozván jedním tím pracovníkem a jsem tam dělal nějakou reportáž ještě za trvání po listopadu, ale ještě za trvání republiky. A on mě pozval k sobě na oběd a že se tam můžu vyspat, že to bylo daleko. Takže jsem se s jeho rodiči, on uměl slovensky, ale tak jsem mu rozuměl. Ale s těmi... tak oni víceméně umí slovensky, ale nemluví slovensky, když ale... nemusí. Jo? Tam je to docela ostrý v některých oblastech, bych dodal. Tohle to bylo v Komárně. A ty rodiče neuměli slovensky, takže se, ale uměli německy, takže já jsem se s nimi musel domluvat taky německy. No, to je přesně ono, jako když se tam bavíte německy, všichni Maďaři se domluví německy v podstatě. To tak. Je, není jenom vazba na teda, že to byli spojenci v době Třetí říše a teda protektorátu u nás, že jo, to je ještě ta vazba na Rakousko, že jo, na Osterreich Ungarn. Ano. Na dualismus tak. a tak dále. Jako já s nima osobně velký problém nemám, protože oni nemají území požadavky na českou část, ale jako pro Slováky je to obrovský problém. Ano, pro Slováky je to obrovský problém. A teďka oni mají ale tyhle ty snahy i Poláci, protože teď se dostáváme... A tak těm jde o kousek Těšínska, tam ale to není zase tak vůči, strašný. Jo? Ale vůči nám. Na druhou stranu Poláci už by taky mohli dát pokoj, protože situace došla v roce 39 tak daleko, že je museli dokonce Němci umravňovat. Já jsem čet nedávno, že nějaký polský, nedávno, myslím, že včera, nějaký polský politik prohlásil, že v případě, že se zhroutí Bělorusko, tak Polsko bude požadovat Grodno. Že to je klasický... No, ale to jsme u toho, ale to není jenom Grodno. Poláci vznášejí nárok dokonce i na Vilnius. Ano, protože to... je součást Litvy. Hmm. A to jsem teda zvědav, jak to budou vážení politici v NATO a Evropské unii řešit, jestliže nejsou schopni chránit Řecko před islámským terorismem Turecka. No, to by mě taky zajímalo. Nicméně, jak si aby myslíte... Aby nakonec Litevci ještě nepřišli s křikem Putinovi o pomoc. No právě, to se taky klidně může stát, protože oni si vzpomínují na polsko-litevský velkokněžství, že jo, Poláci pořád no, na to ale můžou... to není legrace, jako já bych připomněl jeden důležitý fakt. Poláci v roce 20 nebo 21 vojensky obsadili polovinu Litvy a v podstatě, když tam přišla při pádu Polska Rudá armáda, tak je Litevci vítali jako osvoboditele. Tam to bylo na hranici války
a ve Společnosti národů v Ženevě se to řešilo a tam Pilsudský řekl Litevcům, jestli nedají pokoj, že prostě na ně vletí a obsadí celou Litvu. Tak Pilsudský byl v podstatě za trvání socialismu zakázán, to byla persona non grata, teď ho zase vynášejí nahoru. Oficiálně ovšem, jenom oficiálně. Jenom oficiálně, ano, samozřejmě, jinak Poláci se v něm zlíželi, ale... Zjadek byl totiž polský hrdina, že jo, a ani nepřipomínám, že si psali přátelské dopisy se Stalinem. Pilsudský, ne Zjadek. Ano, ne, Pilsudský. Pilsudský byl původně socialistický revolucionář. Ano, to vím. A dokonce Stalin mu poslal nějaké osobní svoje dokumenty jako přátelský dár. Tak to se na to musím podívat, já tady mám knížku. To najdete hodně málo kde. Já tady mám knížku o Stalinovi, která vyšla, jmenuje se to Bůh synergie, je to podle... Já mám těch knížek o Stalinovi asi 10, jo, když to řeknu na rovinu. Já jenom jednu. A někde to je a skutečně mě to samotného udivilo. Jo, no, mě to taky udivuje. Byl mimochodem velmi zajímavá figura, jo, který měl přítelkyni a když ho teda Rakušáci nebo přesně řečeno Němci zavřeli, jo, tak ona se odstala v podstatě na ulici, musela makat jako dělnice. No a Pilsudský ve chvíli, kdy se stal tím maršálkem Sejmu, tak nechal zapřáhnout jaksi královský kočár a dojel si pro ní do fabriky. To jsem taky nevěděl. No ale... ne, Pilsudský je skutečně velmi zajímavá figura. Další jako zajímavost ze života Pilsudského, tak on byl velký nacionalista polský. Ano. A byl teda silně protirusky naladěn, upozorňuji, nikoli proti stalinsky, jo. Takže za první světové války on postavil asi 100členný oddíl Poláků, který nazval Kadrovka a vyhlásil válku Rusku a táhl na Rusko. To vím taky o tom, že on se shodoval v podstatě v mnoha bodech s Hitlerem a s nacismem. Pilsudský. To je sice pravda, ale Pilsudský zdaleka nebyl takový nepřítel, ale jako teda plukovník Beck, což byl jeho nějaký sekretář po jeho smrti. To byl problém. Ten nalezl Němcům do zadku. No a to se stal potom premiérem. Ano. A ten premiér, to je maršálek Sejmu. Maršálek Sejmu, no. A ten ještě v srpnu, po 20. srpnu, pan premiér, maršálek Sejmu Beck, psal spěšnou depeši do Hitlerova hlavního stanu, kde mu znova nabízel spojenectví a společné táhnutí proti sovětskému Rusku tehdy, v době, kdy už se tam nabíjeli... Sovětský svaz. Sovětský svaz, ano. Kdy už tam se nabíjeli do kanónu náboje, že jo, na přepadení Polska. A ještě to do poslední chvíle to snažili dát dohromady s Němcema. No, tak to... jako druhá světová válka byl výrobek Němců, Sudeťáků, britské politiky a Poláků, že jo? No, jako není co dodat. Ti se na tom zúčastnili hlavně. Ano, ano. Jako Francouzi by nás nepotopili, kdyby je k tomu nedotlačili Britové. Ano, já jsem taky, ano, taky jsem to četl, že druhá světová válka byla výsledkem politiky Velké Británie a slabosti Francie. Ano. Přesně tak. Takže... Ale Francie byla slabá, protože Britové jaksi netáhli s nima za jeden provaz proti Německu. No, protože se jim to netýkalo. Britům šlo za každou cenu o to, aby popíchli Německo proti Sovětskému svazu a výsledek se dostavil. Nakonec Britové byli rádi, že je východní fronta, protože jinak by se byl Hitler vylodil v Británii a slíbil, že Churchillovu hlavu bude mít ve flašce s lihem. Tak kdyby nešel na východ a šel na západ, tak by se ta fronta Británie nebyla schopna obránit, protože oni třeba vůbec neměli pozemní armádu, oni začali... Tak oni armádu měli, ale neměli zbraně. No, ne, no. O to, oni mohli udělat mobilizaci, což mohli, tam byl problém v tom, že už neměli moc lidí, kteří byli vycvičení, ale hlavně neměli techniku, protože většina jejich pozemní techniky zůstala ve Francii u Dunkerque, kde prchali na lodích pryč. Tam toho bylo moc, protože proto oni dělali z obavy před mořským vounem operace Sileve, tak oni pořádali v těch přímořských vesnicích a městech oddíly domobrany, kdyby se náhodou vylodili, aby ty dětkové starý... Vyzbrojené brokovnicemi a vidlemi. Ano, přesně tak.
Tím by to určitě Němcům natřeli. Ano. Takže přesně tak, já si myslím, že tak zaplať pánbu, musím říct, že Hitler šel na ten Sovětský svaz a vylámal si na něm zuby jako v podstatě každý, kdo na něj zaútočil. Ale z toho Anglii máte pravdu naprostou. Já jsem to taky četl v několika knihách, jak ta britská politika, který oni si tím chtěli v podstatě dostat ke surovinovým zdrojům. No ale hlavně jim šlo o to, aby si udrželi dominanci v Evropě politickou, kterou ztratili v podstatě po první světové válce tím, že Německo se opět postavilo díky Hitlerovi na nohy. Řekněme si to na rovinu. No. Díky Hitlerovi a díky investicím z Británie a Spojených států. A dodávání střeliva ještě v době trvání druhé světové války. Tak samozřejmě, tak to oni, kdy oni dostávali materiál ze Švýcarska, ze Švédska, z Turecka a přes Portugalsko i ze Spojených států. Ano. Takže tady jsme se dostali teda od současnosti až té druhé světové válce. Tak to jsme se dostali díky Polákům. Já mám Poláky hrozně rád jako velké nacionalisty. Říkám to zcela na rovinu. Já mám k ním pozitivní vztah už od roku 68, kdy jsem začal číst polskou vojenskou literaturu. Hmm. Ale to, co předvádějí v poslední době, mně připadá, že propadli naprosté idioci. Konkrétně, co máte na mysli teďka? No, myslím to, že Poláci jsou v podstatě na špičce útoku proti Rusku. Ano, což ano, jim samozřejmě vynese, že budou opět jedním z národů s největšími ztrátami ve třetí světové válce, jako byli v první, pokud teda vůbec nějaké větší množství Poláků v tomto případě zbude po té jaderné válce. Moc jich nezbude, protože podle té doktríny Steel Rose, tak by to hlavní válčiště podle Američanů mělo být právě v Evropě, a to především ve střední Evropě. No samozřejmě, máme ještě štěstí, že máme ty hory, že u nás se nedají rozvíjet tankové útoky. Takže největší mazec bude v Polsku a v té severní části a potom na jih, co je ten tah na Maďarsko. A hlavně to odskáčou teda Poláci a Ukrajinci, řekněme si to na rovinu. No, proto taky ty Ukrajinci už se tam takhle to na to vecpalo, že jo? Ale, no, pane Kolene, Ukrajinci hlavně utíkají z Ukrajiny. No, těch už tam uteklo moc. A schovávají se v cizině, aby nemuseli jít na Ukrajině na vojnu, což je teda úžasný doklad toho, kam demokracie na Ukrajině pokročila. No samozřejmě, protože je poslali do války tam do Luhanska a Doněcka, že jo? Ale co říkáte na to Bělorusko, a na to, že Česká republika tam dlouho posílala částky peněz přes neziskovku České televize, kterou řídí pan Ruml, těm neziskovkám, které rozvraceli ten běloruský režim. A teď jsem dostal informaci o tom, že pan Petříček hodlá teďka, já nevím, za jakou dobu poslat dalších 10 milionů korun právě na tu rozvracečkou podvratnou činnost v těch neziskovek v Bělorusku. Jak vy vidíte, pane Kolere, ten vývoj v Bělorusku? Já to řeknu na rovinu. Kdyby Lukašenko nebyl pitomec, tak tam tahle situace vůbec nevznikla. Souhlas. Problém Lukašenka je v tom, že on chtěl být ruským prezidentem. To říkal pan Bašta především jako v mém pořadu na Slovensku. A já to tady vlastně teda budu do určité míry opakovat to, co řekl on, abych nevypadal, že teda kradu cizí informace a nápady, tak už říkám hned, že to je část těch informací pochází od pana Bašty. Lukašenko chtěl být ruským prezidentem místo Putina, jenomže jak si Rusové si vybrali Putina, hlavně teda ty ruské kruhy a ty vlastenečtí oligarchové, a Lukašenko ostrouhal. Což je jako, když se podíváme na úroveň Putina a úroveň Lukašenka, tak to měli Rusové obrovskou kliku. Jo, protože Lukašenko není nic jiného než klasický socialistický aparátčík. Jako Putinovi nesahání po kole. No a vzhledem k tomu, že tedy neuspěl při tom rozdělení Sovětského svazu, kdy teda předpokládal, že Bělorusko zůstane součástí Ruska a on teda bude tím prezidentem, a nevyšlo mu to, no tak od té doby permanentně dělá Putinovi na schvály.
No a tyto naschvály spočívají v tom, že se začal velmi přátelit s Čínou. Ano. Dokonce tam vyrábějí v licenci nějaké čínské větší typy raket, což by ještě nebyl takový problém, protože Čína není nepřítel s Ruskem a nakonec je to dneska jejich strategický vojenský partner. Ale problém je v tom, že Lukašenko to začal hrát i směrem na Evropskou unii a najednou měl sedět na třech židlích a to už prostě nejde. No a teď má přesně to, co chtěl, že vlastně všichni jsou proti němu i s ním. Evropská unie, jakožto kolonie Sorošovců a amerických nadnárodních zájmů, mu tam dělá problémy a posílá mu tam různé aktivisty v neziskovkách. Mimochodem, tam je docela tvrdý režim, takže mě udivilo, že tam něco takového je možné. Ale to jenom dokazuje, jaký je teda Lukašenko pitomec. Hmm. Jo. Samozřejmě Putin jako nevidí nějakou velkou snahu Lukašenka zachraňovat, když tam může být někdo jiný a ne Lukašenko, s kterým se může domluvit lépe. No a Číňani jsou daleko. Jak mu pomůže Čína? Ty to jsou tisíce kilometrů do Číny. Číňani nemají v Evropě žádnou základnu a že by jako poslali letku transportních letounů z vojáky jako Lukašenkovi. Jako to je k smíchu, taková představa. Že jo? Hmm. Číňani kvůli Lukašenkovi do války nepůjdou. Kvůli Putinovi být mohli. Že ten něco znamená, Lukašenko je nula. Jo, takže tady je obrovský problém a nakonec záchranou Lukašenka může být právě ten Putin, ale to, že Lukašenko bude utíkat do Ruska. Jo, stejně jako když si Janukovič, kterého taky mimochodem teda Putin vůbec nemusel. Jo, protože Janukovič naprosto standardně zapadal do úrovně ukrajinských politiků, kteří rozprodali Ukrajinu. Já bych řekl, že to jsou jediní politici, kteří dokázali trumfnout ty naše v rozprodeji země cizák. Jo, tím bych začal. Ano. Ale každopádně Lukašenko dneska sklízí výsledky svých hloupých ambicí a své hloupé politiky. Ale nicméně je poměrně dost pravděpodobné, že by se mohl udržet i přes ty komedie, jako pokud přitvrdí a neziskovkáře vyžene, případně pozavírá, jako naprosto idiotsky, opět bych doplnil, zavřel skupinu ruských žoldáků, kteří letěli kamsi do Afriky přes Bělorusko a protože jim uletělo letadlo, tak tam šli přespat do hotelu, tam je přepadla lukašenkovská policie, zavřela je, zmlátila, nevím co všechno, chovali se prostě Bělorusové jako naprostí pitomci. Doplnil bych, že skupiny běloruských nacionalistů placení patrně ze západu se podíleli na válce na Ukrajině proti ruským vlastencům. To je další, to má teda u Lukašenko mínus. No a ten výsledek je samozřejmě takový, jaký je. Ten režim, který vypadal velmi policejně, má najednou problémy, protože si tam nechal nalézt cizáky, aby mu tam bačoval jenom proto, že on měl jakési problémy svoje s Putinem a se svými neukojenými ambicemi. Já si osobně neumím opravdu představit, že by Lukašenko byl ruský prezident, to by byl naprostý trapas. Já si to taky nenovím představit a právě proto by mě zajímalo, jak si myslíte, že by to tam v tom Bělorusku mohlo dopadnout. Já se osobně domnívám. Tři možnosti. Povídejte. Buď se Lukašenko udrží, což je poměrně dost reálné, nebo bude Lukašenko vykopnut a bude tam vládnout jiný člověk s podporou Putina. Třetí možnost je, že režim padne a naspe se tam Evropská unie a politický vývoj začne připomínat Ukrajinu. To znamená ukrajinizace. Jaký bude výsledek, dnes nevím. Já jsem toho názoru, že Lukašenko by měl poměrně ostře zakročit, jestli chce přežít. Já se taky domnívám, zaprvé já se nedomnívám, že Putin si může dovolit pustit Bělorusko. On si to z toho strategického důvodu pustit nemůže. Už má tady nalezený NATO a Američany na Pobaltí a teďka by mu šli ještě takhle hned vedle něho. Ale spíš bych se klonil k tomu, že Lukašenko bude vyměněn za dalšího. Já bych, že vám skáču do řeči, oni ani Číňani by nebyli rádi, kdyby opět popolezlo NATO. Ano. Číňani taky. A ty možná poslechne Lukašenko víc než toho Putina, ale mám dojem, že dneska půjde s pláčem i za Putinem.
No, protože on žádal dokonce už Putina o pomoc a Putin mu řekl, že to je, jako to když si řekl o Československu Leonid Brežněv, je to vaše dělo? No jistě, tam... protože takhle já bych řekl, že Putin má velmi silné pozice v Bělorusku. Že je velmi nepravděpodobné, že by opustil. To je fakt. Nakonec Francouzi to sami prohlásili, nevím, kdo to tam řekl, že by se mělo Bělorusko nechat Rusku, protože je to jejich zájmová zóna, což je naprosto rozumné. To věčné válečné štvaní nás skutečně může přivést do války a podpora těch různých neziskovek, které dělají akorát problémy. Říkám, jako jestli chtějí Bělorusové se dostat na pozice Ukrajiny, tak samozřejmě budíš jim přáno, ale myslím, že budou plakat. Já když jsem vysvětloval svým ukrajinským známým, aby se netěšili, že se stanou členskou zemí Evropské unie a že se budou mít lépe, tak si mysleli, že jim kecám. No, dneska už mi věří. No, samozřejmě. Jo, tak já bych to jenom řekl, já se domnívám, že právě proto, že Putin Lukašenka nemusí, jak se choval, a já už jsem to říkal taky, že seděl na třech židlích, a takže si myslím, že tam, my teda samozřejmě ty politiky neznáme, jo, protože tam o tom Bělorusku se tady vůbec nemluvilo, nehovořilo až teď, ale že tam bude vyměněn nějakým politikem, proruským politikem, který by tam opravdu musel tvrdou rukou udělat pořádek, anebo se bude u Putina a u Xi Jinpinga tak kát Lukašenko, že mu ještě dají šanci a on to tam bude muset udělat sám ten pořádek. No to uvidíme, říkám, to je verze 1 a verze 2, které jsou pravděpodobnější než verze 3. No ale ta verze 3, jak se domníváte, že je percentuálně, že by se to tam mohlo stát. Já bych si to nepřál, teda mezi náma řečeno. Podívejte se, oni tam svolávají nějaké demonstrace o počtech hlášených v českých médiích. To je skutečně naprosto nejasné. Všichni víme, že Česká televize je nejprolhanější televize v Evropě. Takže to je skutečně otázka, kolik těch demonstrantů skutečně je. Názor je takový, že helejte se, zajímavé, že Bělorusové mají vyšší životní úroveň a platy než Rusové, tak mezi námi, jo, takže oni se tak špatně nemají. Ano, nemají. A v zásadě oni za to na to Lukašenka tak moc nadávat nenadávají, protože on tam je poměrně pořádek, tam není takový bordel s prominutím jako v demokratických zemích, kde si každý dělá, co chce, a když něco ukradne, tak se vám nic nestane, to v Bělorusku není. Takže tam je spíš otázka, že ten Lukašenko se jim možná tak nějak už přežil za tu dobu toho vládnutí. Takže ta opozice je velmi velká otázka, nakolik je silná, jaké má argumenty, jestli tam budou žvanit o lidských právech a podobně, no tak to nevím. Jako já myslím, že pokud bude Lukašenko trošku myslet, tak přileze po čtyřech Putinovi a bude mu s prominutím líbat zadek a za druhé teda Ukrajincům, teda vysvětlit Bělorusům, že by taky mohli dopadnout jako Ukrajinci. No. To je můj názor. On přežít může, je to varianta jedna, varianta dva je nahražení Lukašenka nějakým proruským politikem. A nemůže, pane Kollere, být ještě varianta 4, o které se taky hovoří, a to, že jsou tam síly, tam dokonce síly v samotném Bělorusku hlasy o tom, že by se Bělorusko mělo opět včlenit do Ruské federace? No, tak to je otázka. No. To já o tom vím, ale víte, to je na referendum, když to řeknu na rovinu. To je na referendum a jestli to bude v rámci varianty 1 nebo v rámci varianty 2, to opravdu nechávám budoucnost. Takže nemyslíte si, že to je... Jako já si myslím, že to je vyloučený. Řešení krize není v tom, že Bělorusko se stane součástí Ruska. Tam si budou muset ten svůj chlíveček třech židlí vyřešit nejdříve sami a potom, až se vyřeší ten nepořádek, tak můžou řešit to, co budou a nebudou. Jak jsem uváděl, v Bělorusku je průměrná životní úroveň vyšší než v Rusku, takže ono zase tam moc velký povyk do toho Ruska nebude. No ale zase ukazují o to, kolik se zvedla životní úroveň, taky se tam na to poukazovalo na Krymu. Protože Krymu se zvedla životní úroveň lehce, protože Krym odváděl asi 80% toho, co vytvořil do Kyjeva, kde to rozkradli. No tak ono jako z totální žebroty není problém se zvednout.
Ale to vím, že v tom Bělorusku, že se tam ti lidé mají poměrně dobře, mají i vyšší v přepočtu na kupní sílu platy než v Rusku a hlavně tam mají neskutečně propracované školství, které by mohla Bělorusku závidět kterákoliv vyspělá evropská země. Souhlas, ještě je tam jedna věc, kterou jste zapomněl. Přes Bělorusko pašují Poláci svoji produkci do Ruska, protože musí na oko udržovat sankce ano. proti Rusku. Takže na tom Bělorusové taky vydatně bohatnou, ten tak mezi námi. Tak já si myslím, že tam jenom nekšeftujou přes Bělorusko Poláci, ale že tam obchoduje daleko víc zemí. Já jsem se nikdy dočetl. Samozřejmě, kromě blbých Čechů. Čechů, přesně tak. Ano. Blbí Češi přestali s Ruskem obchodovat, ti chytří buď přes ano, Srbsko. A přicházíme ročně o víc než 40 miliard korun, bych doplnil, že... Ale my bychom to mohli dělat i přes Srbsko. Nejenom přes Bělorusko. No, Srbsko nemá ale hranici s Ruskem, to je... Já vím, ale mají tam oni s nima velice dobře obchodujou, protože... Dobře, ale vemte si, že tam jsou špatný transportní podmínky. Srbsko nemá přístup ani k moři. Má 25 kilometrů, ale nemá tam přístup. No, je to přístav. Je špatně, no, to je na nic. Jako, se Srbskem se můžeme bavit, jako, ale Srbsko je od ruské hranice strašně daleko a nemá přístav. No tak co tam chcete obchodovat? Takže ono přes to Bělorusko je to úplně nejideálnější. Já se divím, že ty naše firmy to neskusily. No protože by jim to jaksi naše politické vedení zakázalo, když tam zároveň posílá podporu k nějakým kriminálním. No je pravda, no. To je neskutečně, jak my máme politiky, který vůbec... Ne, my máme politiky, kteří se nestarají o zájmy českých firem a životní úroveň českých občanů, ale o to více starají o zájmy cizáků. No to je bohužel ten problém, který vidíme v rámci mise toho Vystrčila, že jo... kterému je úplně jedno, že Čína je náš druhý největší obchodní partner, že kdyby se Čína opravdu naštvala, tak máme problém jak mrakodráp. Jo? A je mu to úplně jedno, protože cílem Vystrčila je to, aby si honil svoje zájmy a svoje koryto a je mu úplně jedno, jaký bude mít dopad jeho politika na průměrného českého občana, jeho životní úroveň, kdy ta česká pakáž to samozřejmě zaplatí všechno, že tady můžeme chodit úplně s holým zadkem a hlavně, když budeme dřít na Německo a na americké banky. To máte naprosto pravdu, on si tady chtěl užít svých 5 minut slávy. A jaký pak slávy, ty k smíchu. Jak smíchu. Čeplin dokázal udělat větší slávu a byl to aspoň komediant a nehrál si na politiku. To je pravda. Pane Kolere, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a potom už tady na vás čeká 28 SMSek, které přišly během první hodiny na otázkami. Takže vážení přátelé, po přestávce ve 14:00 pan Koller do vašich otázek pustí, já je budu číst a budete moct samozřejmě i volat. Ale protože předpokládám velký zájem, tak v rámci spravedlnosti jeden telefonát, jedna SMSka. Na to bychom se mohli domluvit. Pane Kollere, budu se těšit, moc těšit za 4 hodinky opět naslyšenou. Tak jo. Tak jo. Můžete si zatím dát čaj. Popijím. Aha, tak to já tady nepopijím nic, protože kdybych tady popíjel, tak se mi to do těch přístrojů, co tady mám elektronických, může taky rozlejt, protože já při tom mluvení rozkládám rukama moc. Vy jste jak můj kolega na ambasádě v Kuvajtu, který si nalil do počítače polívku. No, právě proto tohle to tady nic takového nemám. Tak jo, tak za 4 hodinky naslyšenou. Tak a my si, vážení přátelé, pustíme nějaký pěkný písničky. Pan Fousek dospíval a já volám pana Kollera. No, pane Kollere, slyšíme ano, se? Ano, jsem tady. Tak jsem ještě jednou dobrý večer. Takže teď o přestávce jsem se dočetl, že vlivný čínský list žádá, jako lid Číny žádá, o přerušení veškerých styků s Českou republikou, tedy politických i obchodních, kvůli panu Vystrčilovi na Tajvanu. No. Nevím, jestli... Tak ono jde o to, jestli opravdu
ten přes milion Číňanů vůbec ví, kdo je nějaký Vystrčil, tím bych asi začal. No právě. Ono to tak divoce nedopadne, ale prostě to, co předvádí pan Vystrčil, to je jeho soukromá ostudná akce, která tak či onak poškozuje naše dlouholeté dobré vztahy s Čínou. Tam jako není co dodat, to je prostě objektivní fakt, objektivní realita a jestli z toho budou výsledkem nějaké negativní dopady, no tak to odneseme všichni a pan Vystrčil nakonec dostane nějaké to koryto, o kterém sní. Ale on si asi neuvědomuje, jak nás to může poškodit. Je to, ale jemu je to úplně jedno. Pro boha, podívejte se na naše politiky, kteří rozprodali tenhle stát a udělali z Čechů bílé negry. Jako těm je to všem úplně jedno, jim jde jenom o to jejich koryta a na celý stát kašlou. Fakt je ten, že jsem se tam taky dočetl, že tam ta cesta předsedy Senátu byla odsouzena premiérem i prezidentem republiky. Tak. Prezident je inteligentní člověk a premiér se zabývá víceméně biznisem, i když já myslím, že ten zas tak úplně proti není, jako ten to hraje na všechny strany. Já panu Babišovi nevěřím, jak já říkám, v podobě ani pozdrav. Jo. Já jsem zase někde čet, že už chce Vystrčila podpořit. A uvědomme si, že to je všechno velká komedie. Teď nastupuje zrovna nějaký ODSák zpětně na ministerstvo obrany jako šéf Sobsky. No a kdo je šéf ministrem obrany, pravá ruka Babiše, no tak jako celá ta koalice vládní a opozice, takzvaná, to je obrovská šaškárna. Podívejte se, že na úřadu vlády sedí typy, jako jak se jmenuje ten politik z KDU ČSL nebo Stopky, co měl toho strýce, který nebyl jeho strýc a odnesi tašku metálu za nic. No Herman. No Herman, jistě. No, Herman. Tak, a takový člověk dřepí na úřadu vlády u Babiše. Ano, sedí tam. Šaškárna. Ano. Sedí tam. Tak jdeme, pane Kolere, na otázky, je jich tady hodně. Dobrý večer, zdravím vás i skvělého hosta. Pane Kolere, jaký je váš názor na roušky? Moje cesta do práce. Jedním autobusem, potom druhým autobusem, ten jezdí až 45 minut, potom metrem a kousek tramvají. A to samé cesta zpátky. Je to s rouškou utrpení. Jak dlouho se to dá vydržet, nevím. Zdraví Veronika. Veronika má pravdu, já jsem byl nedávno v Berlíně v Technickém muzeu. Zlákali mě tam tedy známí, takže jsme tam měli se podívat, já jsem tam léta nebyl. A jak jsme přejeli hranice, tak nás německý průvodčí ve vlaku donutil, aby jsme si natáhli roušky. Pak jsme strašili s rouškama v autobuse v Berlíně a pak teda v tom muzeu, kde bylo teda nebyla klimatizace, za to bylo pěkné vedro, takže já jsem měl tu roušku, takže bych ji mohl ždímat. Ano. Takže v podstatě neplnila žádný rozumný úkol. Já jsem toho názoru, že ty roušky v podstatě do určité míry omezují kapénkovou nákazu v případě, že člověk, který má tu roušku, má nějakou nemoc a tedy při dýchání nebo mluvení každý člověk více či méně prská, tudíž je tam šance na kapénkovou nákazu, kterou by on mohl šířit vůči těm ostatním. Co se týče těch roušek z hlediska ochrany proti koronaviru, já mám velmi nepříjemný pocit, že tam je to téměř nulové nebo tak do 20%, že ta rouška nechrání. Podle mého názoru žádná dobře chránící rouška neexistuje a pokud by existovala a měla skutečně účinný filtr, tak by v ní nikdo nevydržel díl než 10 minut, pokud není trénovaný. Pokud mi někdo nevěří, ať si na sebe natáhne plynovou masku a zkusí v ní chodit po ulici. A nebo udělat pár dřepů, jako jsme to museli jistě, dělat.
No to prostě nejde. Ne. Jako většina těch roušek stejně vám fučí toho vzduchu kolem nosu a pod bradou, protože jinak by se ty lidi dusili. Dusí, je to tak. Jako, jak říkám, ty roušky jsou dobré, pokud člověk je nemocný, aby neohrožoval kapenkovou nákazou. Ano, tu ta rouška zachytí, ale to je podle mého názoru asi tak všechno. Já si myslím, že to je všechno jenom humbuk na to, aby nám mohli nasazovat náhubky, jako se dávají psům. Tak ono se těm rouškám říká náhubky. No. Jako se to dělá psům. Takhle já si nemyslím, že by to bylo úplně jako celé ten koronavirus výmysl, ale myslím, že se to hlavně teda výdatně nafukuje a zneužívá. Tak, to je můj názor. Koronavirus tady je, ale Soňa si, Zikmundová si dělala takovou statistiku úmrtnosti po pololetích. A protože v průměru České republice umírá 40 tisíc lidí ročně, tak pohybuje se to od 37 do 41 tisíc každý rok jinak, tak za těch půl roku, co tady máme koronavirus, tak nám ty počty těch úmrtí naprosto vůbec nenarostly, naopak trošičku klesly. No, no, to psali Standa Novotný na Arfě, že jo, ten to tam rozvěřoval taky, že máme nižší počet mrtvých, než jsme měli před koronavirovým show, to je pravda. Takže já si myslím, že to je všechno jenom humbuk na to, aby nás donutili být co nejvíc doma a to. No, ale samozřejmě jinak zlikvidovali ty živnostníky a malopodnikatele, a protože lidi se starají o to, o virus, tak se nestarají o to, jak se krade, jak se rozhazují peníze. Já už jsem tady xkrát připomínal ty slavné aerolinky, že do kterých se nacpaly peníze naše státní, nevím proč. Jo, a takových problémů, takových, řekněme to na rovinu, babišovských zlodějin je daleko víc. Prostě pod skrytem viru se dobře krade. Přesně tak. Jinak abych nezapomněl, pane Kolere, v sobotu 12. září máme ve Velké Dobré, kousek od Kladna, vysvětlím potom cestu, kdybyste měl zájem. Šesté. Ne, já na žádnou akci to nepojedu. To jsou, to se, říkám to zcela na rovinu. To je setkání přátel. Velké akce, já vám to věřím, mě zvali nakonec i do těch Příčov, tam jsem dokonce i měl jet, naštěstí, když to řeknu na rovinu, mě nastydli teda krční vazy, takže jsem nebyl schopný tam řídit, tak jsem nakonec nejel. A když jsem viděl, jak to tam vypadlo, tak mě to ani tak moc nemrzí, jo. Je to škoda, bych vás tam rádi mezi námi uvítali. Ale no jo, no, ale říkám, mě se tam nechce, a co když tam budete mít virus? Já letos nemám náladu na žádné ježdění, na nějaké akce, řeknu to na rovinu. V červnu jsem měl být v Paříži, v září jsem měl být v Moskvě, všechno jsem to zrušil, a když jsem cestoval vlakem do pitomýho s prominutím Berlína, tak mě ještě nastyd krk. No, takže jako, kromě toho, jako práce na mě řve, kam se podívám, jo. Jasný, já jenom jsem plnil přání našich posluchačů, takže jsem já velice děkuju za pozvání, možná příště, ale jak říkám, já s tím nepočítám, že bych někam jezdil. Dobře, tak jdeme na další otázky. Dobrý večer přejím. Doufám v pevné zdraví pana prezidenta. Druhý zástupce v pořadí je stále v základní škole. Otázka. Byl by pan diplomat Bašta dobrým kandidátem na prezidenta? Děkuji za pořad. Ptá se posluchač Vojta. Já bych řekl, že určitě je to inteligentní člověk, který má rozhled a rozumné názory, určitě je lepší než všichni kandidáti, které jsme zatím viděli, oficiální kandidáti teda. Ono se mluví o Leckom, ale jako pro Boha, jako když si představím takového Pavla, že jo, s jeho zelenou omezeností, tak na mě jde hrůza. No tak já vám můžu říct, vám pane Kolere i vám vážení posluchači, já jsem Jardovi Baštovi se na tohleto ptal, když tady u nás posledně byl ve studiu a seděli jsme tam před vysíláním v obejváku dole a měli byste slyšet tu reakci Dary, tedy manželky Jaroslava Bašty, která si už užila za jeho doby diplomacie, on byl velvyslancem v Moskvě, velvyslancem na Kyjevě, ještě před Majdanem samozřejmě. Takže i kdyby Jarda Bašta chtěl, tak nevím, jestli by mu to manželka dovolila. Ale byl by to dobrý prezident. Souhlasím naprosto. Já si to myslím taky, no.
Tak já mu to řeknu ještě, že ho budeme navrhovat. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Nepřipadá vám, pane Kollere, od Vystrčila pokrytecké letět nad Tchaj-wan aerolinkami Čína? Ptá se Ivana a dodává, jak si může dovolit senátor dělat vlastní provokatorskou politiku. Tomu někdo z vyšších míst nemohl zakázat a kolik za to stát zaplatil? Připomíná mi to Kalousku v Tibet, dodává paní posluchačka Ivana. Mně to připomíná Halíkovu antarktickou expedici a jeho sexuální útok na tučňáka. A mně to připomíná dobytí Mont Everestu panem tehdejším primátorem Bémem. No jo, no tak to už byla totální komedie, že? Jinak tomu není co dodat. Ráno. Ale Bém to snad zaplatil ze svého, on měl velké příjmy, že? Ano, ano, zaplatil ze známé. Takže nemusel létat za státní peníze, když to řeknu na rovinu, on na to měl, možná i má. Jo, ale jako, já bych řekl, že pokrytectví, bych doplnil paní poslečnu posluchačku, je, řekl bych, téměř základem současné demokratické politiky, jak již stále opakuji, tak základem Evropské unie, základními pilíři jsou lež a korupce a jedním ze základních projevů, řekl bych, veřejných je právě pokrytectví. A jinak, takže Vystrčila mě to rozhodně nemůže udivit. Jinak, co se týče, pane Kollere, ty aerolinky, tak já mám dojem, že se sice jmenují Čína Airlines, ale že jsou tchajwanské. A dokonce jsem někde četl, že by se měli už přejmenovat na Tchaj-wan Airlines. Jo, to je možný. Já si taky nemyslím, že letěl přes Peking. Ne, tam se viděl, oni se čínskému území vyhnulo to letadlo. Ano, právě proto. Tak a ještě co říkáte na to, jak se tady dodává paní Ivana, jak si to může dovolit senátor, no tak předseda senátu si to může dovolit, ale bohužel. Proč mu to nikdo z vyšších míst nemohl zakázat? Nemá kdo, ano. Musíme si uvědomit, že jemu by to mohl zakázat teoreticky šéf ODS, jenomže to je nula, že Fiala, to je totální ubožák. Fiala a Němcová, to je přesně ukázka toho, kam se propadla ODS po odchodu Václava Klause. Tam není co dodat. Takže ti mu to určitě nezakážou ve své ubohosti. No a kdo jiný by mu to mohl zakázat? Musíme si uvědomit, že jak si Vystrčil neslouží kromě sebe v této republice vlastně nikomu. Ten je dirigovaný z ciziny, to je nějaká Sorošovina, i když svým způsobem je to zvláštní, protože američtí demokrati měli dlouhodobě dobrý vztah poměrně s čínským vedením, lepší než republikáni, ale jak říkám, ono těm Sorošovcům se nedá věřit ani pozdrav. To je to samé, co s Babišem. Nehledě na to, že i kdyby mu to Senát nedoporučil jako předsedovi, tak on jako předseda nemusí usnesení Senátu respektovat. No, ale kdyby zavolal Soros nebo Albrightová, tak by neletěl nikam. Ještě by běžel zpátky ze schůdku u letadla. Nebo Pompeo. To jsme přesně u toho hrbení, ale to hrbení, to si přečtete v tom mém článku. Najdete to u nás na stránkách. Tak kolik to stálo, nevím. Zaplatí to stát samozřejmě. No, tak stát, jako když letěli cizíma aerolinkama, no tak pokud mu to nezaplatili Tchajvanci, o čemž pochybuju samozřejmě, no tak zaplatí, já mám dojem, že jich bylo plné letadlo, že to byl speciál, nakonec nebyl. Já mám dojem, že to byl speciál a nejsem si tím jistý, protože já pana Vystrčila opravdu sleduju. Nevím, nejsem si jistý, ale myslím, že to byl speciál. To je v podstatě, tam je to šupec v korunách, tam už se to asi počítá v 7 místních částkách, ano, možná, ano. Protože on je ten let poměrně daleký a plné letadlo. Tam s ním letěli poskoci z České televize a různí politici druhé a třetí kategorie jako Hřib, že jo? Ano. Tak to se nemůžeme divit, tam byli svůj k svému. Už mi tam chyběl jenom Kolář a samozřejmě starosta z Řeporí. Já věřím, že ten se chytne tématu a postaví pomník Čankajškovi, aby se zase předvedl. A nebo mi to třeba zaplatí Pompeo ze svého. No, to bych se rozdělil. Tak máme tady, se rozdělil. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal. Stand-up z České Budějovice. Zdravím pana Kollera. Zase perfektní pořad. A já mám takovej jenom rychlou vsuvku.
my se díváme na Čínu jako na nějakého lůzra a já jsem si teďko vygooglil, 55 kilometrů postaví most v moři a my neopravíme za 30 let ten usrcaný kousek Brno-Praha na jako dálnici. Ale pořád máme jako nutnost do nich jako obouvat. Já nejsem žádný čínský hujer, nebo to mě ta Čína teoreticky ukradená na lidi daleko, ať se tam dělá kdo se souste. A od koho vždy, nosíte spodní prádlo a ponožky? No, možná jo, nebo určitě. Samozřejmě. A mobil máte čí? Ale s tím se nájde dělat. Ale teďko na to si chtěl zeptat. Já jsem mluvil s Příčovej, já tam byl Příčovej a mluvil jsem s panem Davidem, bavil jsem se tam o té situaci tristní, co dělá Turecko a Řecku. My jsme se tam nedobrali nějaký rozhodnutí, ale kdybyste mohli jako to vědět z toho vojenského hlediska. Co by se muselo stát, aby ten konflikt opravdu vyeskaloval v otevřený konflikt? Takže vám moc krát děkuju za pořad, mějte se hezky a budu poslouchat rádio. Naschledanou. Jenom připomínám, Ivan David tady u mě bude v pondělí hned v 19 hodin. Jo? Dobře. No tak fajn. Tak jo, já se to najdu potom z programu. Mm-hmm. Děkuju ještě jednou a mějte se hezky, pánové. Naschledanou. Naschle, tak toho pozdravujte v pondělí. Já s tím budu ještě zeptat, tak budu pozdravovat. Ale k tomu, aby z toho bouchla válka, není moc daleko, protože Erdogan válku potřebuje, aby zakryl ekonomické problémy Turecka a navíc má tedy skrytou podporu Německa, což je obrovský problém. Takže já bych řekl, že k tomu je velmi blízko a pokud jaksi Evropská unie na to Turky neumravní, tak se můžeme té války i dočkat. Já jsem se, pane Kolere, dočetl, že nebejt těch ohromných dotací, které mu dává Evropská unie kvůli té zadržování migrantů, takže Turecko už by možná zkrachovalo, bankrotovalo, že je před ekonomickým kolapsem. Takže stát, který kolabuje ekonomicky a má silnou armádu, no tak to mnohdy řeší právě tou válkou. Typický příklad hitlerovské Německo. Přesně tak, já jsem čekal, že to řeknete. Je to tak. Děkuju. Tam není co dodat. Tak, velice zajímavá otázka. Dobrý večer, zdravím do studia. Chtěl jsem se zeptat, zda byste oba mohli něco říci k neuzavřené mírové smlouvě vůči Německu po druhé světové válce. Děkuji za odpověď. Oldřich z Pardubického kraje. Tak, pane Kolere, prosím. Já teďko přemýšlím, o jaké mírové smlouvě se mluví. Já vím, že někde to skutečně takto je. My jsme měli problém vlastně s navázáním diplomatických vztahů a táhlo se to někde do 60. let, snad, co se týče takzvaného tedy západního Německa, abych to upřesnil. Jestli je myšleno toto, no, tak tam je to jednoduché. Tam Němci se opírali o Američany a opírali se teda o svůj sudetoněmecký revanšismus. Vlastně oni byli velké problémy, dokonce i po roce 90. Tam jako Němci se chovali třeba k našim diplomatům velmi sprostě. A to nebyl jeden případ. A kromě toho Němci tedy měli požadavky ekonomické, aby jsme zaplatili majetek sudeťáků, přestože jsme ho vlastně zaplatit nemuseli. Jo, no a po roce 90 se to úplně rozsypalo, protože díky Havlovi samozřejmě jsme přestali požadovat německé reparace, přestože jsme jich dostali asi, já nevím kolik, 1,2%. Jo, takže to napětí s Německem je dlouhodobá záležitost a to, kam to nechali dojít naši politici, to je katastrofa. Jako nějaké detailní informace, proč a jak teda ta smlouva nebyla realizována, pokud se teda jedná o naši republiku, tak to detailně to neznám. Já bych jenom dodal, že Československo nástup jako nástupce protektorátu Böhmen und Mähren bylo zařazeno. To snad ne, pro Boha. Bylo zařazeno mezi, ne i přesto, že jsme byli protektorátem, tak jsme ano, byli... Ano, ale protektorát byl jenom České země a Morava. Ano, Böhmen und Mähren. Nikoliv tedy Slovensko. Já vím, ale jako já myslím, jako Československo jako nástupnický stát po válce druhé, tedy jako znovu jako obnovený. Jako nástupnický stát Československé republiky předválečné. Ano, předválečné republiky. Bohužel bez Podkarpatské Rusy, ale to je vedlejší. Tak jsme byli zařazeni mezi vítězné mocnosti a nikdy nebyla podepsána mírová dohoda mezi Německem a Československem.
To znamená, že fakticky my jako jeden ze států, vítězných států ve druhé světové válce, nemáme ukončenou oficiálně deklarativně druhou světovou válku. No, Slováci jsou na tom podobně. Ty vyhlásili válku Spojeným státům a ano, zlikvidovali to vlastně až někdy v 90. letech. Takže opravdu je to pravda, já jsem to taky někde čet, že, ale on to není jenom Česká republika, nebo teďka jsou v současné době, nebo tehdejší bývalé Československo, ono těch smluv tam chybí mnohem víc, například s Holandskem, prý taky není podepsaná, a tam byla válečný stav. No, taky tam. To je výsledek americké politiky, ano, protože oni podpořili vlastně německý revanšismus, aby měli vlastně tu převodovou páku proti Sovětskému svazu. Přesně, no, tak. To je všecko ta pitomá s prominutím americká politika, která jenom dokazuje, jaký to byli burani, protože Němci, především teda Gehlenova organizace a studijní skupina německých generálů v Americe po válce, přesvědčila Američany, že ohrožuje zničený Sovětský svaz, který měl asi 29 milionů mrtvých a zlikvidovanou díky Němcům téměř celou evropskou část od infrastruktury počínaje až po kdejakou vesnici a město. A přesto se jim podařilo Američany do tohoto manévrovat a výsledkem byla studená válka. V podstatě ono o to, pane Kolere, ještě bych se rád zeptal na váš názor na Winstona Churchilla a jeho pověstný Faltonův, nebo projev ve Faltonu. No tak jako Winston Churchill jako byl vždycky nepřítel Sovětského svazu, tam není co dodat, protože zaprvé to byl příslušník nejvyšší britské šlechty, takže těžko mohl být nakloněný komunismu, to je první věc. Druhá věc, samozřejmě obrovský nárůst síly jak Sovětského svazu, tak Spojených států v podstatě udělal z Británie druhořadou velmoc. Takže, ale já bych jenom připomněl, že sami Britové měli Churchilla plné zuby a v podstatě těsně před koncem války neuspěl ve volbách a byl vypakován britskými voliči. Takže on je to taky taková osobnost, řekněme, různorodá. A různě hodnotitelná. No a ten jeho projev, to byla zaprvé snaha, aby se vedlo tažení proti Sovětskému svazu, což by posilovalo vlastně podle jeho názoru britskou pozici v Evropě. K tomu nedošlo, protože Británie byla totálně zadlužená, tu britskou pozici v Evropě obsadili Spojené státy a udělali si vlastně svoji hlavní kolonii právě z Německa. Takže celý ten projev v zásadě, který je omílán neustále a opakovaně, nepřinesl v zásadě nic nového, protože Američani stejně tu pozici v Evropě už měli jistou a oni byli tou hlavní převodovou pákou a nebyli teda tím realizátorem té světové politiky a tím, kdo je do této pozice dostal, nebyl nějaký Churchill, ale byli to Němci. A navíc oni tvrdí, že právě tento projev rozpoutal studenou válku. Já jsem toho názoru, že to je chyba, že studenou válku rozpoutali právě Němci, kterým se podařilo přesvědčit Američany, že Sovětský svaz se ohrožuje. Tak mám tady další dotaz. Sláva rodu. Zítra dávali kasus belli, budou dávají, nebo to tady špatně, jaká budou témata? Zítra bude kasus belli, no tam bude Bělorusko, co já si vzpomínám na rychlo takhle z hlavy, já tam asi proberu řadu věcí, co jsem probíral tady a samozřejmě se tam bude řešit řada dalších problémů, to je 4hodinový pořad. Nargot, to je teda záhul. Celá jo, protože to končí o půlnoci. To se ptá Martin ze Slezska na tohleto, že je na tom závislý. Jo, děkuju. Takže zřejmě ty pořadatelé nebo ty autoři toho kasus belli nečetli ty psychologi a poradce a vůbec lidi, kteří se zabývají tou novinařinou, protože 4hodinový pořad, kdybych to řekl svému někdejšímu panu profesorovi, tak by mě asi vzal pravítkem přes hlavu.
Já jsem tam svého času tvrdil totéž, protože někdy se to natahovalo až do jedné. Ale ku podivu, protože on je to pořad, kde je naraz zapojeno více lidí, to je první věc. Druhá věc je tam hodně témat a některá jsou opravdu odborně postavená vojensky, technicky. A ku podivu ten pořad má, kromě toho, že má navíc teda ještě video a všechno možné kolem, tak má asi 50 000 přístupů. Tak máme tady telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, můžeme připovídat. Dobrý večer. Povídejte. Jo, už jsem ve vysílání, jo? Ano. Ano. Dobrý večer, chtěl bych pozdravit pana Kolera, jsem taky ze Slezska, Bohdan ze Slezska. A jsem existenčně a emocionálně závislý na panu Kolerovi. Já bych strašně ho poprosil ještě moc hodně, kdyby asi možná jenom asi 1% dal naděje, bo chci přijet z toho Slezska na ten fras. A jako je nejlepší, jako je vlajková loď. A jestli by nešlo častější pořád s ním, a čas co 3 týdny, neříkám to 2, ale to 3. A jestli, jaký má názor na červený svetr Hamaček, jestli má šanci nebo nemá ve volbách teďka. A budu už konečně klid od jeho. No tak, o mě, a mám známo. A mám malý pro vás připravený, no, kdybyste se objevil, ale tak. Já to vidím opravdu špatně, protože nestíhám, ale to probereme někdy jindy, protože to jsou i soukromé záležitosti. Ale co se týká Hamáčka, no tak já jsem 7. ledna 2016 vystoupil z ČSSD, což víceméně je i snad známo mezi posluchači, protože ČSSD podle mě po odchodu Miloše Zemana totálně prohnila. Stala se z ní ostudná partaj, první krok, která byl Špidla, což je totální slouha německých zájmů. No a to, co je to, co tam vládne dnes, to znamená Petříček, Hamáček, Poche, Špidla, Dienstbier a podobně, no to jsou lidi, kteří už nemají vůbec snad kontakt s touhle zemí a jde jim jenom o jejich vlastní koryta, aby mohli víceméně posluhovat. Já bych jenom připomněl, že Hamáček je navíc členem Aspen institutu, což je organizace, která v podstatě podléhá Sorosovi a Albrightové. Takže já doufám, že ČSSD dostane pořádnou nálož a že dopadnou co nejhůř, protože to je přesně to, čemu já říkám rozdělená strana, kde je špatné vedení, ale bohužel je tam řada slušných lidí jako členů. To je nakonec totéž, můžeme říct o ODS třeba, že jo. Tam dneska mají taky problém rozdělené strany, slušní pracovití lidé a naprosto ubohá reprezentace čelní. Takže z tohoto hlediska já doufám, že nedopadnou dobře a že konečně socialisti nakopou Hamáčka a tu jeho svazácko socialisticko-euromarxistickou partu do zadku a vrátí se tam lidé, kteří měli zájem prosazovat zájmy občana této země. Tak děkuji moc a pane Kapale, máte lepší radio a lepší hosta, takže děkuji. Dobrou noc a děkuji za všechno. Mějte se, naschle. Tak tady se mi mezi tím objevil další hovor. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i pana Kolera, Václav z Plzně. Já bych tak měl nějak taky dotaz na pana Kolera, jaký má názor na francouzského prezidenta poválečného a který vykopal Američany s NATem. Jo, Charles de Gaulle. Charles de Gaulle, i když oni propagovali Leclerca, myslím, hodně proti de Gaullovi. A podle mě to byl jeden ze západních prezidentů, který přežil hodně atentátů, asi ne vedených z Ruska, a jediný, kdo mu mohl konkurovat, teda daleko ho předčít, byl Fidel Castro, který prostě... V počtu atentátů, ano. V počtu atentátů přečil absolutně všechny. Díky. Naschle. A všechny je přežil. No jo, no tak Fidel, to je ikona Latinské Ameriky, ať se to komu líbí nebo ne. Fidel porazil Gringos. Není co dodat. Ale a vraťme se k Charles de Gaullovi. No Charles de Gaulle je pravděpodobně největší osobnost francouzské historie, nebo jedna z největších, můžeme si ještě připomenout kardinála Richelieu, že jo, třeba, nebo Karla Martela z těch dávnějších dob. Já na něj mám pozitivní, velmi pozitivní názor s výjimkou jedno, řekně bych, politického rozhodnutí.
A to byl fakt, že nepodpořil Francouze žijící v Alžíru a Araby, kteří byli pro francouzští a nechali je padnout, což způsobilo hrozný masakr a hrozné svinstvo. To bylo jediné, co opravdu vyčítám hluboce, a nejenom já, ale i mý, řekněme, francouzští vojenští přátelé Charles de Gaulleovi. Jinak skvělá osobnost. Já bych dodal, že právě ty atentáty nedělali vůbec Rusové nebo Sověti v té době, ale dělala ale to OAS. Mezi náma atentáty na západní politiky nedělali nikdy. Ne, Rusové. Nikdy, no. Ne, jak se to teďka říká, tam to byla hlavně OAS, Organizace tajné armády, která šla proti Charles de Gaulleovi právě proto, že to byli důstojníci z Alžíru původně, že se, tam to byla politická chyba a de facto uškodila jak Francii, tak Alžíru, pane Kolére, že jo? No tak jako Alžír díky tomu obsadili de facto profesionální teroristé podpozovaní z Moskvy, když to řekl úplně hrubě a natvrdo. A to, tato stopa se tam tahne. Takže jinak souhlasím s tím, že Charles de Gaulle byl asi největší z těch nedávno minulých dob Francie. A jak tam pan Václav říkal, že soupeřil s Leclerkem, tak co se týče teda charisma a toho, tak Charles de Gaulle byl... Leclerc byl standardní generál, který byl navázán v podstatě na ty nejbohatší pravicové kruhy, když to řekněme přesně. Takže ten neměl šanci přes veškerou reklamu uspět proti de Gaulleovi, což byl skutečný vůdce národa. Ano, ano, veřejně neměl stran, neměl šanci uspět. A jenom bych připomněl skvělý film Šakal, který právě o tom, o těch atentátech hovoří na Charles de Gaulle. A co se týče Fidela Castra, tak ten jich prý údajně přežil asi 168. Nebo zlikvidovali, nebo jo, vypátrali. Což mimochodem ukazuje teda úspěšnost Fidelovy rozvědky oproti demokratickým hrdinům. Takže to je opravdu politik, na kterého bylo spácháno nejvíc atentátů. Ono taky na Truchilia bylo hodně spácháno, no ale pak se tam objevil ten ostřelovač, který ho na 2 kilometry nebo 1,5 kilometru zastřelil v jedoucím autě. Což je teda majstrštyk. Ano, to jsem taky čet nějakých těch... Protože na tuhle vzdálenost už se vám dokonce započítá i pohyb země koule při tom výstřelu. To jsem ani nevěděl, ale říkal, že to byl, že to byl jeden z nejlepších ostřelovačkých těch. A v jedoucím autě, které jel, to auto jelo v té době asi 47 kilometrovou rychlostí. To je poměrně dost. No. Na střílení je to poměrně dost na takovou vzdálenost. Nikdy ho nevypátrali. Tak profesionál. No. To byl opravdový profesionál, ne jako naši profesionálové, kteří hlídají někde francouzský uran v Mali. Vidíte, teď se mi to, pane Koller, na to jsem se vás chtěl zeptat. Co říkáte, prosím vás, na to, že v Mali přišlo k vojenskému puči, převratu a... No, smál jsem se. Náš... Ministr obrany neuvažuje o stažení českého kontingentu. No ale tady vidíte, k čemu tam ten český kontingent je. Tomu vůbec nejde o tu Mali, vůbec nejde o ty obyvatele Mali. Nějaké keci o demokracii je naprostá blbost. Tam jde pouze o ten francouzský urán, který umožňuje vyrábět tu elektřinu pro to Německo zelené. No nic jiného tam nejde. Na obyvatele Mali se tam kašle. Bohužel v tomto případě se naši vojáci dostali skutečně do pozice francouzských koloniálních žoldáků, poté, co se tam rozložená francouzská armáda doslova rozsypala. Nemám co by dodat. Je to hanba, je to ostuda. Jako nedovedu si představit, že by něčeho takového se zúčastnil naše armáda v době prezidenta Masaryka. No určitě ne. Oni tam, já jsem taky četl informaci na Alternativě, že ti naši vojáci tam, v přeneseném slova smyslu, v podstatě hlídají pro Francouze jejich uranové doly. No, dítě? Ano, nic jiného tam nedělají. Je to směšné. To je prostě skutečně, naše armáda se v případě Mali dopracovala do pozice koloniálních žoldáků. To je ostuda, to je skutečná hanba. Protože tam nejde o žádnou demokracii, tam nejde o žádnou legální válku. Tam v podstatě
si operuje jakási banda států z Evropy bez mandátu NATO, si tam vyrábí kolonii. Nám tady budou vykládat něco o multikulturalismu, Black Lives Matters, a tam v podstatě si vyrábí černošskou kolonii. Hmm, tak jdeme, Hnus Fialovej, máte pravdu. Další dotaz. Dobrý večer, ještě k té Číně. Češi si to asi neuvědomují, ale Čína je technologicky roky před Evropou. Jejich města se s evropskými a americkými už nedají srovnat. Číňani stavějí vysuté... Když se podíváme na kvalitu staveb, kamarád tam byl a říkal, že teda no, dobře no. Tady pokračuje to. Ale je tady jiné, jestli můžu skočit do řeči teda, když jsme u toho, tady je jiný vtip. Když jsme u toho Tchajvanu, kam teda dojel, vystrčil, aby tam někomu hlavu někam zastrčil, tak se píše o tom, že Tchajvan je technologická velmoc v oboru obráběcích strojů a speciálních nástrojů. Zní to pěkně. Problém je v tom, že oni část tohoto materiálu nakupují právě v té technické Číně a pouze přeprodávají pitomcům, jako jsme my. Tak to jsem nevěděl, děkuju. No. Tady ještě posluchač pokračuje, že Číňané stavějí vysuté železnice, jsou světový lídr v technologii chražby tunelů, stavějí v Africe města, infrastrukturu, městská a městskou infrastrukturu a lidé ji tam vítají. Samozřejmě, protože tam chodí, přivnášejí tam práci a dostupné produkty spotřebního zboží, zatímco Evropani tam vozí ideologie a vojáky, no tak by tam nebyli Číňani oblíbení. Tady to píše Michal, jsou první, kteří za suroviny nabízejí rozvoj a ne válku. Čína je budoucnost a ví to celý svět, jen prostým lidem se namlouvají hlouposti, píše Michal Sevíče. Já s vám jenom řeknu... Souhlas. Taky souhlasím. Já jsem viděl, nedávno jsem viděl někde na YouTube úžasné stavby čínských silnic nebo tu železnici do tibetské lasy. Do Tibetu, ano. To je... Jo, to jsou známé věci už poměrně. Já to řeknu asi takhle v kostce. Když se podíváme jenom na ubohých posledních 30 let, tak v Číně vzrostla průměrná životní úroveň občanů v násobcích, ne ano, v procentech. Ano, v násobcích. Zatímco u nás jsme se v podstatě za 30 let nehnuli z místa a stát je rozprodaný, rozkradený a zadlužený. Je to pravda, ano, je to tak. A navíc jenom za posledních 30 let, jak se tam rozvinulo školství a Číňani jsou dneska počítání k intelektuální špičce světa. No jasně, to je ale celá ta oblast, jako on úplně na špici je snad Singapur, což je kousek. Ano, že jo? Ano. No ale to je tím, že to je národní stát, kde si politická reprezentace, byť to jsou dneska kapitalističtí miliardáři, reprezentanti komunistické strany, ano, stále drží jako hlavní úkol růst čínského státu a růst životní úroveň čínského lidu. To, co vidíme u nás, to je přesný opak. Naše politická reprezentace na lid kašle z velké části, kouká akorát, aby se nahrabala a stát rozprodává cizákům a z českého národa dělá levnou pracovní sílu, nebo jak já říkám, bílé negry. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, pánové. Jmenuji se Zoubek, volám z Prahy. Jenom krátkou reminiscenci na historii, byla tam zmínka o Alžíru. 75. rok, pohled z těch spodních vrstev toho arabského obyvatelstva. Byli jsme tam na krásným třínedělním sportovním zájezdu a jenom bych chtěl uvítání tam s těma sportovcema bylo výlet na pláž, kdy ty hoši byli asi o 10 let starší, kolem 40 let nebo 35, ukazovali nám pláže, kde v té partizánské válce, kdy říkali, tady jsme házeli na francouzský vojáky handgranáty. To byli ty sportovci, který teda v té době jim bylo asi těch 40 let. Další ten zážitek byl, že nám ukazovali nad Alžírem skály, kde byli spojaři, kde byli ruský spojaři, říkali, až my je odsaď dostaneme, tak tahle země už bude naše. My máme obrovské zásoby plynu. Ta země byla naprosto v klidu. Obyvatelstvo tam chodilo v podstatě bez zahalení.
byl tam Bumedien prezident, byli jsme tam v jejich takzvaném parku oddechu a kultury, kde pořádali recepce, takže my suverénně, protože jsme tam byli ubytovaní, tak jsme tam byli s prezidentem na té recepci, vzal nás tam jako hosty, perfektně nás pohostil. Takže to jsou jen takový postřehy. Byly nádherná budova parlament, pláže, tam bylo spousta turistů, naprosto mírová země. Přišly 90. léta, přišlo tam k volbám, ty volby vyhráli takzvaní teda ty islamisté, takzvaní islamisté, oni tam všichni byli islamisté, ale tady se to prezentovalo a dvoukolové volby byly zrušeny a potom prvním kole, kdy ty islamisti vyhráli, tak ten současný režim, který je tam dodneška, poslal do ulic tanky v tom Mali. A od té doby, v podstatě těch 20 let, tam zemřelo asi 150 tisíc lidí, se tam vzájemně v občanské válce vraždilo, takže se to tam trošku uklidnilo. To je ten pohled ze zhora té populace, tak jak se ovládá ta politika. A ještě jsem chtěl říct, v 65. jsem byl zase ve Francii, kde tehda byla celá Paříž oblepená plakáty Mitterranda. Pokud se nemýlím, tak to byl vyčistický spolupracující války, potom následující prezident Francie. Takže ten pohled na tu historii, na tu politiku je potřeba to zažít trošku a mě už dneska ten názor na politiku. Tak jenom takhle jsem chtěl trošičku to zpestřit. Děkuju vám za pozornost. Taky. Mějte se, naschledanou. Ale to má pán pravdu s Mitteránem. Já jsem se taky divil, že ho nakonec zvolili prezidentem, protože se o tom vědělo, že byl spolupracovník vyšistické vlády ve Francii. Dobře, vyšistická vláda jako taková, ale v zásadě nebyla nepřátelská vůči Francouzům. Tady je třeba dodat, že Francouzi jako národ fašistickou vládu podporovali. Je to, možná je blbý, že to říkám takhle natvrdo, ale mnozí Francouzi ji podporovali z jednoho prostého důvodu, protože tato vláda tam zaváděla pořádek, končily zlodějiny, končilo parazitování a tak dále. Takže ona, ta vláda, měla svoje necnosti, samozřejmě posluhovala Němcům, což byla prostá katastrofa, ale na druhé straně Francouzi nevnímali tu vyšistickou vládu, včetně teda francouzské armády, jako vyloženě negativní. A přesto vyšistického šéfa té části Francie, maršála Peténa, hrdiny z první světové války, odsoudili po válce k trestu smrti, který nebyl vykonán, protože než k tomu došlo, tak zemřel. No tak jak by dopadl Hácha, kdyby nezemřel? Ano, stejně. A to si řekněme na rovinu, že Hácha byl možná úplně stejnej, neli horší zrádce, než byl Petén. Ano. Protože Hácha dokonce nabízel, že pošle naše lidi jako vojáky bojovat spolu s Wehrmachtem. Stejně. O tom se dneska nemluví, dneska se furt vytahují, jaký byl ten Hácha vlastně slušný člověk a jaký ten Moravec byl prýma kluk, přitom to byly obyčejní lumpové a zrádci a sluhové cizáků. Dneska nám tady vládnou potomci rodin, které kolaborovali s Němci. Navíc Háchovi radili a jeho rodina, aby toho prezidenta nebral. A on, kdyby ho nechtěl dělat, tak by ho nedělal. A to znamená, že lhal, když říkal, že se toho musel uchopit, aby zachránil aspoň část českého obyvatelstva. Prdlaj zachránil. 360 tisíc. Hácha dokonce nebyl ani legálně zvolen, protože když se podíváte, kolik lidí ho zvolilo tam, tak vlastně v tom parlamentu, tak tam chyběly dva hlasy na zákonné množství. Tak to ani nevyvidíte to. No, to je jako detail, takže Hácha vlastně se nikdy legálně prezidentem nestal. Tak jdeme dál. Dobrý večer, podívejte se na diskuze ke kauze Vystrčil na našich portálech. Lidi jsou hloupí a nějaký ten ekonomický lepák by si jen zasloužili, aby se jim konečně rozsvítilo. Hezký zbytek večera přeje Vicky. No, to má pravdu, jako, že lidi jsou hloupí, jinak by nemohli volit to, co volí, nemohli by mít nejvyšší počet hlasů Babiš a Piráti, že? To jako v tom bohužel plně souhlasím, já to říkám dlouhodobě, že náš národ zdegeneroval a volí proti vlastním zájmům. Ano. Já tím nechci říct, že teda, když nemají volit Babiše, že by měli volit Kalouska, to samozřejmě ne, ale měli by prosazovat politiky a politické strany, které jsou mimo pražskou havlérku, mimo euromarxismus a mimo slouhy cizích zájmů. Měli by volit národovecké strany. Jsou tady takové, ale bohužel v parlamentu je jenom jedna.
A jsou jich tady víc, těch, který by se tam měli, tam být. Asi tak, pokud lidi nezačnou používat mozek a budou volit proti sobě, proti vlastním zájmům, vlastní zemi, no tak se budou stále jenom ti chudí otroci. Tak a to je v podstatě odpověď na další otázku, kterou nám poslal Michal z Brna. Dobrý večer, jste borci pánové, kam to míří celá Česká republika? Díky za odpověď. Já bych to řekl, bohužel, ale ještě dneska, není. Dneska se začínáme podobat těm africkým republikám, které už dokážou vyvážet akorát suroviny, teď nakonec většina našeho exportu do Číny je dřevo. Jo. Tak co bych dodal? Před 30-40 lety jsme do Číny vyváželi motorky, auta, autobusy. Dneska tam vyvážíme dřevo, no tak jako a potom nadáváme Číňanům. Jako Číňani jdou nahoru, my jdeme dolů a dolů jde stát především díky politikům, které si lidé volí. A na tu otázku, kam Česká republika míří, tak já odpovím jednou větou. Nemůžu odpovědět, protože ještě není po 22. hodině. To je jedna věc a druhá věc, míříme hlavně do područí Německa, jehož převodovou pákou je Brusel a jako tam se opravdu nedá použít slušné slovo, kam míříme. Přesně tak. Pane Kolere, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za čas ozvu, abychom si to zopakovali, protože pořady s vámi jsou vždycky výživné. Chápu. Proto nesmím na parlamentní listy. Ale to, tak právě proto znova říkám posluchačům, co nás poslouchají, všechny vaše články jsou na našich stránkách, tam jsou vždycky, jak mám je pan Koller pošle, tak se tam okamžitě objeví. Osobně mě mrzí, že se vám nechce 12. září, tak já fakt nestíhám. Budu doufat, že příště to vyjde, pokud budeme živí a zdraví. Tak já vám přeju, ať se vám daří všechno, na co šáhnete. No a teď už jenom dobrou noc. Těšilo mě jako vždy dobrou noc a zase se někdy uslyším. To víte, že se uslyšíme, já se zase přihlásím. Tak jo, děkuju, dobrou. Dobrou. Vážení přátelé, tak to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem a zítra od 20. hodiny tady bude opět Tomio Okamura. Ne, co to povídám za nesmysl? Nebude tady. Zítra tady bude pan docent Radim Valenčík a to bude docela zajímavá diskuze, protože jak já tvrdím, že COVID-19 je humbuk, že ten virus sice existuje, ale to, co se děje kolem toho, že je humbuk a on před ním varuje, takže docela bude zajímavá diskuze. Zítra od 19 hodin. To je ode mě všechno. Přeji vám další příjemný poslech a potom dobrou noc.